Arone, ke mně. A tím to můžu mít tam pro dvou. Pro dvou. Ale prosím. Tam je rozklon, no, tak tam bych si docela dál. Proveste! No. Na ty teplý ukryty vaše, ty mu to nedali. Sedí. Dobrý den. No je to on. No, Vilmore, schovky, máš to vyžraný, koukej. Máš si tam vyvízat, ty jsi byl dobrý. Tak pomalinku, volno, pomalinku. Pomalu, ta rovná škulka. Já stejně teď tu se. To asi takhle jde.